Neziskovky. Hezký večer, milí posluchači. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si budeme povídat o sdílené péči, o takzvaném home sharingu. A povídat si o tom budu s paní Alenou Pudlovskou a s kolegyní Martinou Macurovou. Macurová, řekla jsem to správně? Řekla jsem to správně, dobrý večer. Dámy, dobrý večer. Home sharing, sdílená péče. Jestli jsem to dobře pochopila, tak se jedná vlastně o službu, kdy vlastně takzvaný hostitel dochází do rodin, kde mají mentálně nebo kombinovaně postižené nebo handicapované dítě. A ten hostitel vlastně tam dochází, stará se nějakým způsobem o toho handicapovaného, aby se ta rodina mohla odpočinout. Pochopila jsem to správně? Máte tam jednu drobnost, která je ale úplně zásadní, v které se to liší. Hostitel nedochází do rodiny. Hostitel si z rodiny odvádí dítě a pečuje o něj ve své domácnosti, jako by to dítě bylo členem jeho domácnosti. Což je jedno z důležitých specifik home sharingu. Vlastně v tomhle ta služba je ojedinělá, nebo služba podpora rodin je ojedinělá. A je to ten pro nás asi úplně zásadní moment, který home sharing přináší, že dítě se dostává do dalšího úplně přirozeného sociálního prostředí, kde poznává vazby v rodině, rodinný další příslušníky a zažívá běžný vztahy vlastně v dalším domácím prostředí. I od toho je to home sharing, sdílení domácnosti. Hostitel sdílí svou domácnost s dítětem s nějakým mentálním postižením nebo kombinovaným, jak jste říkala. A vy jste ještě říkala, že aby si mohli rodiče odpočinout, pro nás je ještě hrozně důležitý vlastně všechny tři ty strany, nebo někdy jich bývá víc. To znamená, jednak je ten odpočinek těch rodičů, to samozřejmě ano, ale právě i to dítě, že zažije něco, co nemá šanci zažít. A je to pro nás úplně stejně důležitý jako odpočinek toho rodiče. A pak je pro nás stejně důležitý ten hostitel, aby i on zažil něco, co ho vůbec nenapadlo, že může zažít. Aby ho to bavilo, aby ho to těšilo, aby ten čas strávil ne jako nějakou, řekněme, oběť, protože někomu pomáhá, ale jako čas, který pro něj je prostě milým vytrhnutím třeba z jeho běžného pracovního procesu. Odkud pochází home sharing? Protože nepředpokládám, že jsme si to vymysleli tady u nás. Home sharing má svoje kořeny v Irsku. A tam začal vlastně někde v 80. letech jako iniciativa lidí, kteří pracovali v sociálních službách a v těch běžných domovech, kde pečovali o lidi s mentálním postižením. A někteří dostali nápad, co kdyby mohli ty klienty služeb vytrhávat z toho institucionalizovaného prostředí vlastně do svého domova. A začalo to opravdu jako iniciativa ze zdola. Začali se dostávat lidi z ústavů do rodin, kde zažívali odpoledne, den, víkend. A protože se to osvědčilo a přesně jak říkala Martina, přinášelo to prospěch všem těm zúčastněným, tak začali usilovat o to, aby se to nějakým způsobem z té iniciativy několika dobrovolníků rozšířilo a stalo se to běžnou praxí. A postupně se podařilo v Irsku vybudovat síť organizací, které hledají hostitele pro rodiny pečující o dítě nebo dospělého s mentálním či kombinovaným postižením. Hledají pro ně vhodné hostitele a vlastně je propojují. A je to u nich tedy už přes 30 let fungující systém podpory, který díky tomu už mají i to zapojení do vlastně dalších struktur, které tam fungují pro podporu rodin. A my jsme teprve na začátku. U nás se home sharing objevil poprvé před 4 lety, takže běžíme rychleji, než běželi v Irsku, ale jsme teprve na začátku. Vy jste každá z jiné organizace, tak nám jenom ve zkratce představte, odkud vlastně jste k nám zavítali. Můžeme se střídat. Já jsem z organizace, která se jmenuje Centrum pro komunitní práci Střední Čechy. Ve Středních Čechách ji působíme. A vlastně jedno z našich témat je podpora pečujících. A v tuhle tu chvíli je jedním z našich jako z jedných forem podpory je právě home sharing, který se učíme, nebo máme takovou metodickou podporu právě od organizace, kde je Alena.
A já jsem z organizace Naděje pro děti úplňku, která vznikla vlastně s hlavním záměrem dělat advokaci pro rodiny pečující o děti s poruchou autistického spektra. A vlastně první 2 až 3 roky to byl hlavní záměr té organizace upozorňovat na těžkosti, s kterými se rodiny pečující potkávají, na nedostatek služeb a další vůbec podpory pro tyto rodiny. A home sharing je naše první aktivita přímo podporující rodiče. A vzniklo to právě jako nápad, když Petr Třešňák, jeden ze zakladatelů naší organizace, se dostal do Irska podívat se na příklady dobré praxe, jak pracují v Irsku s dětmi s poruchou autistického spektra. Potkal se s home sharingem a přišlo mu, že by bylo skvělé, kdyby něco takového mohlo vzniknout i v Česku. Nadchl proto zbytek tehdy maličkaté organizace a vlastně před těmi 4 lety napsali maličkatý projekt pro vůbec vyzkoušení, jestli home sharing je v našich podmínkách realizovatelný. A získali první 3 rodiny pečující, které měly chuť pustit se do tohohle dobrodružství a vyšlapávat cestičku úplně novou v Česku. A první hostitele našli a vlastně od té doby se v té naší organizaci home sharing rozšiřuje. A díky podpoře nadačního fondu, který to na začátku financoval, nadační fond Abacus, tak se podařilo získat i další peníze pro další organizace a šířit to tedy i tady v Česku. Takže to je cesta dětí úplňku a to, co děláme, advokacie a teď tedy i home sharing. Ta naše cesta malinko byla jiná, protože my jsme organizace, která vždycky zapojovala veřejnost do rozhodovacích procesů, snažili jsme se v obcích podporovat místní občany, aby když se tvoří nějaký plán, ať je to dětské hřiště nebo plán sociálních služeb, bylo to různé podle toho, o jakou oblast se jednalo, tak aby se zapojili i občané, aby se poslouchali jejich názor. A tahle práce nás těšila, myslím si, že jsme ji dělali i dobře a děláme už mnohem méně, ale prostě byly skupiny občanů, kteří vypadávali z těch plánů, nebyly vidět, slyšet v těch územích a jedna z nich byla pečující. S tím, že to byly naše jako osobní příběhy některých z nás v týmu a my jsme si řekli, hele, takhle nikdo neslyší, že tady jsou, když říkáme, tahle analýza říká, takže jsme začali hledat vlastně způsoby, jakým pomáhat a současně zviditelnit tý daný obci, že tam jsou. No a když se začalo objevovat home sharing, tak jsme ho zpovzdálí jako sledovali a říkali jsme si, no to není pro nás, to je pro jiné organizace, to nemůžeme dělat my. No a pak v týmu jsme si řekli a jedna kolegyně říkala, jako jak nemůžeme dělat my. Takže vlastně jsme se přihlásili do navazující výzvy, byli jsme vybráni a teďka nás to moc těší, ale možná je důležité říct, že nejsme jenom my dvě už vůbec, ale nejenom my dvě organizace v tuhle tu chvíli Abacus podporuje dalších 6 organizací a my vlastně společně se snažíme prosadit téma home sharingu do nějakých jako struktur pomoci lidem, kteří pečují v tuhle tu chvíli o děti ze zdravotních postiženích. Jsme rozmístěni, bo ne po všech krajích, ale prostě tam, kde jsme se zrovna objevili a vlastně hledáme společnou strategii a jsme v tu chvíli na jedné lodi, byť každý jsme malinko začali jinak. My jsme měli vždycky pocit, že to je strašně daleko, ale ano, 4 roky zpátky, my v tuhle tu chvíli už jedeme 1,5 roku, takže ono to vypadá, že to je krátká doba, ona je, ale vlastně pro home sharing strašně dlouhá a myslím, že jsme toho ušli hodně. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus a dneska si povídáme o takzvané sdílené péči o home sharingu. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o home sharingu, o takzvané sdílené péči. Já povídám si s paní Alenou Pudlovskou a s kolegyní Martinou Macurovou. Dámy, home sharing, sdílená péče, vysvětlili jsme si vlastně, co to je, ale pojďme k samotným hostitelům, protože to je vlastně funkce, která asi není úplně lehká. Myslím si, že ten dobrovolník, který se rozhodne být hostitel, tak vlastně musí projít školením určitě nějakým. Tak vlastně jak probíhá celý ten proces?
Tak než najdeme nějaký, než se dostaneme k tomu, že někdo jde na školení, to je docela dlouhá cesta. My hledáme lidi, kteří chtějí část svého volného času věnovat někomu jinému. A možná to budou hostitele, možná jste se vy, co nás dneska posloucháte, a může to být v podstatě kdokoliv. 18 plus je pro nás nějaký jako milník, přestože máme zkušenost s tím, že hostitelé jsou starší, ale velmi jsme otevřeni k tomu, že je to vhodná doba kdykoliv. Jestli jsou to muži, ženy, jednotlivci, páry, máme vlastně všechny varianty, obě organizace. Takže to může být kdokoliv z vás, kdo se ozve, a pak přichází takový to první potkávání, seznámení se s tím, co je home sharing, zopakování si, jestli teda je to něco, co hledám, jak ten volný čas chci trávit. My si i vybíráme, říkáme tak, jestli prostě je to pro vás, není to pro vás, není to o tom, že kdokoliv se přihlásí, tak toho berem, přestože potřebujeme hostitelů hodně, tak jsme velmi, velmi, to řeknu vošklivě, vybíraví, ale v dobrém. A pak teprve přichází ta fáze pozvání do přípravy hostitele, kterou naše organizace si v uvozovkách kupuje, nebo máme lektory od dětí úplňku. A vlastně ty naše hostitele budoucí potenciální posíláme k vám. A ta příprava, když se řekne školení, tak má člověk představu, že tam probíhá taková jako frontální výuka, že se dozví spoustu teoretických vědomostí, a u nás to tak není. My máme přípravu hostitelů koncipovanou jako 40-hodinové skupinové setkávání, kam v našem případě se, kde se potkávají zájemci o hostitelství ze tří organizací, a je to hodně postavené na sebepoznání a poznání té své rodiny nebo toho nejbližšího okolí, které vlastně ten hostitel do home sharingu bere automaticky sebou. Tím, že sdílí svoji domácnost, tak vlastně, když má doma další rodinné příslušníky nebo i zvířátka, tak jich všech se ten home sharing bude týkat. A ten hostitel si musí uvědomit, co to bude dělat s tou celou jeho domácností. A tím, že to je časově náročný závazek, řekněme, a předpokládá se, že ten hostitel bude schopný se domlouvat s tou rodinou na nějakých pravidelných návštěvách. My toužíme potom, aby hostitelé se s rodinou potkávali dlouho, ale je jasný, že život přináší různé okolnosti. Nicméně ten závazek tam nějaký na začátku je, tak člověk si to musí opravdu dobře rozmyslet. A během celého toho procesu vlastně pořád se vracíme k tomu, aby si řekl, ano, home sharing je přesně ta podpora, kterou já chci někde jako někomu dát. Ano, dovedu si představit, že to něčím naplňuje i mě, i to moje okolí. A tím pádem je to hodně o nějakých zážitcích, sebezkušenosti. A vedle toho se bavíme i o té rodině pečující, která má svoje specifika. Bavíme se o nich obecně a obecně se bavíme i o dětech, které máme různé ty cílové skupiny v rámci těch organizací zapojených do home sharingu. Tam je důležitý vlastně, že my se snažíme kohokoliv z těch hostitelů, když teďka se trošku postoupím do role potenciální lektora, vlastně ho připravit na to nečekané, co se může dít, protože my nevíme, co se v tu chvíli, jaké dítě, s jakým dítětem se nám podaří ho dát dohromady, potkat, a tudíž my z nich neděláme odborníky. My z nich děláme připravený lajky, my tomu říkáme, že vlastně nám nejde o profesionální pomoc. Většina našich dětí v home sharingu má profesionální pomoci všude, spousty, a pro nás je strašně důležitý to laický prostředí, tý návštěvy té sousedky, kdy naše zdravé děti prostě vyběhnou přes ulici nebo ze školy jdou ke kamarádovi a někde se zastaví v domácnosti. A to tyhle děti neznají. Takže my se snažíme vytvořit prostředí toho, že ten hostitel to zvládne, že pro něj bude vždycky oporou ten rodič, my jsme takovými průvodci, a ten rodič toho postiženého dítěte bude říkat, hele, u nás to funguje takhle, je to takhle a takhle, tohle ještě zvládnete, v tuhle chvíli dělejte tohle, nejsme to v podstatě ani my. Takže vlastně na té přípravě se snažíme spíše připravit na to, že to zvládnou. A nebo ať si teda zhodnotí, jestli to zvládnou, že my jim budeme oporou po celou dobu, kterákoliv z těch organizací, ale vlastně v tu chvíli vlastně oni tam pak budou sami. A jde to. Každý z nás je rodič, zvládli jsme to, připravili jsme se na to, prostě to někdy člověk zakopnul a tak dále. Takže vlastně o to se snažíme. A těch 40 hodin, vždycky mi říkáme, Ježíš, hlavně neříkejte těch 40 hodin, to je strašně moc. Ale ono to není tolik. Ono, když si to vezmete, to jsou dva víkendy. Protože je to od pátku prostě do neděle, a pak v rámci toho ještě máme nějaké jako jedno odpolední setkání, dvě nebo tři, to je jedno, tam ta dynamika je různá podle toho, jak to nastavíme, takže hodně málo. Jak říkala Alena, naším cílem je, aby ty lidé do toho vstoupili, a není to záležitost na pár měsíců.
Je to skutečně to, že si řeknu, hele jo, já prostě příštích pár let budu dělat něco jiného, něco ještě k tomu. Nečekáme, že to budou dělat 10-15 let, ale prostě doufáme, že co nejdýl vlastně si řeknou, hele, je to nějaká moje etapa života, a ji teďka strávím ještě s někým dalším, přijmu ho do rodiny. Ta frekvence těch návštěv během toho homesharingu je tedy kolik? 40 hodin měsíčně? A to je ta příprava hostitele. Jo, to je příprava hostitele. A jak probíhá ten vlastně ten homesharing samotný? Jak často vlastně ten hostitel si bere toho handicapovaného? A my začínáme zhruba na frekvenci jednou za 14 dní. Začínáme u nás kratšími pobyty tak třeba kolem 4 hodin, kdy tedy dítě se seznamuje s rodinou hostitele a pak to necháváme už hodně na tom, aby si to řídili hostitele a ty rodiny sami v tom, aby jim vlastně všem zúčastněným v tom bylo dobře. Snažíme se udržet tu 14-denní frekvenci. Je to nějaká jistota, na kterou pak se může spolehnout i ta rodina. A pokud se na to hostitelé cítí rodiče dítěte, se na to cítí i dítě, tak se můžou ty návštěvy prodlužovat. A máme děti, které u svého hostitele přespávají, přijedou v pátek odpoledne, zůstávají do soboty do večera a máme organizaci, která se hodně zaměřuje na ty delší pobyty, kde děti odjíždějí k hostiteli na celý víkend, ale je to vlastně organizace od organizace, k tomu přistupuje maličko různě, ale začínáme na těch kratších pobytech, aby se seznámili, sladili a naučili spolu jednat všichni. A ono je tam důležité i říct, my jsme teďka přeskočili ten jako mezikrok malinko, že skončí se příprava, nám se vrátí, v našem případě naši hostitelé k nám. My dostaneme nějakou zprávu, která je odsouhlasena, řekneme si, jaký jsou nějaký limity a vlastně hledáme tu vhodnou rodinu a jsme takových 5 až 10 setkání, takový průvodci, že tam pořád jsme a nastavujeme, jak by to mohlo fungovat a pak je teprve vypouštíme samotný. A my máme tu zkušenost, nebo ona je hodně obdobná, ale že ze začátku jsou to rozhodně častější kontakty a pro nás je častější těch 14 dnů. Jakmile jsou delší, tak se zapomíná, jak to bylo. Takže tam se snažíme udržet tu 14-denní frekvenci, ale když pak už potom, jak my říkáme, hostitele vypustíme, tak je to hodně na nich, ale nebývá to, nemáme nikoho, kdo by se scházel častěji. My přece v těch středních Čechách máme jako hodně daleko k sobě, máme nějaký limit, jaká je dojezdnost, že maximálně do hodiny, dál už to je strašně daleko. A takže jedeme nějakých 14 denních, anebo to děláme, že třeba jednou je to sobota celá a jednou je to třeba středa v rámci týdne, že se střídají ty, že jednou je to celý den a jednou je to půl dne. U nás zatím nejsme ve fázi přespávání, zatím vlastně nemáme takovýhle rodiny, ale myslím si, že to je hodně i tím, že my jsme opravdu na začátku, takže my v podstatě máme za sebou roka půl práce, ale máme spárované rodiny jako první půl rok, takže opravdu ty už jsou sami, už jsou jako vypuštění, my jim furt voláme, protože jsme zvědaví, ale nepřespávají naše děti. Ale je to přesně tak, když to přijde, tak budou, když to nepřijde, tak nebudou. Ale vlastně důležitý je, co se snažíme říct, že to není jako každý týden, že by něco takového bylo. To v podstatě si myslíme, že teda v našem případě ve středních Čechách je nereálný, protože my neseženeme hostitele ze stejného města, jako je to dítě. Takže naši všichni hostitele minimálně půl až 3/4 hodiny jezdí za svým dítětem. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si povídáme o homesharingu, o sdílené péči. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si povídáme o sdílené péči, o takzvaném homesharingu. A povídám si s paní Alenou Pudlovskou a s její kolegyní Martinou Macurovou. Dámy, bavili jsme se o hostitelích, bavili jsme se vlastně o tom, co to homesharing je, že se jedná o sdílenou péči. Já bych se chtěla zeptat, jak vlastně se vám daří pokrývat poptávku s nabídkou ve vašich organizacích? No, jestli se nás ptáte, jestli hledáme další a další ano. hostitele, tak rozhodně hledáme. A jestli se nás ptáte, myslím, že můžu mluvit za obě, jestli máme jako nějaký dlouhý pořadník z řad jako lidí, kteří pečují, tak máme. Takže je to
prostor neomezený, omezený našima kapacitama. Takže ano, stále dál hledáme hostitele a budeme moc rádi, když se nám kdokoliv z posluchačů ozve. A ono to má ještě ty specifika, my každá působíme trošku v jiném kraji, že přece jenom Praha je jiný kraj než střední Čechy, takže pro nás vlastně to území je obrovský, je kolem té Prahy, takže i ty vzdálenosti jsou velký, takže se nám děje, že na jedné straně kraje máme vhodného hostitele a na druhé straně kraje by možná byla rozhodná rodina, ale je to tak daleko, že to nejde, takže pak musíme hledat blíž. Takže pro nás je to opravdu jako nekonečný příběh, kolik lidí bychom užili. Ale máme nějakou kapacitu našeho týmu, která se čítá takových 7 až 10 lidí, jednotlivců rodin ročně, který jsme schopni jako obhospodařit. To je současná zkušenost a myslíme si, že víc to zatím nedokážeme a že jich víc ani tak rychle není. Oni jdou postupně a je to dobře. My už jsme se toho dotkli před chviličkou. On home sharing, tím, že je hodně postavený na vztazích, hostitele připravujeme na vstup do rodiny, během té přípravy je poznáváme. Pak je tam další krok, o kterém jsme se nebavili, a to je to párování, kde vlastně ve spolupráci lektoři a organizace hledáme kombinace rodin, dětí a hostitelů, kde cítíme, že by to mohlo být dobrý, dobře to zaklapnout. A mělo to i ten potenciál vydržet. A pak je to další kolo, kde se vlastně hostitel s rodinou potkává. A tím pádem ty naše kapacity na to, kolik rodin za rok jsme schopni vlastně spárovat s hostitelem, tak nejsou velikánský, protože ta přípravná fáze je dlouhá. A to je důležitý i proto, že vědět, že home sharing není něco, co vlastně k čemu se dostanou rychle. Je to dlouhá cesta i pro hostitele, i pro rodinu, než vlastně se setkají se svým hostitelem a než my je vypustíme do toho světa, aby už home sharing běžel samostatně. A pořadník je dlouhý a trvá to. A není takový, že by kdo je první, tak je na řadě. To rozhodně není. A možná jenom pro nějaký jako odlehčení, že teď to říkáme tak jako, nechci říkat odborně a ne, ale prakticky. My se opravdu snažíme najít, koho co baví, koho co těší. Někdo rád běhá. Myšleno teď ne, že by opravdu jako běhali, ale je rychlejší, někdo pomalejší, tak asi nebudeme dávat dohromady někoho, kdo rád posedí u kafe a dokáže skládat hodiny a hodiny kostičky s dítětem. Ale na druhou stranu myslím si, že v obě organizace jsme v tom takový jako odvážný. My jsme třeba máme rodinu, kde jedno ze zadání bylo, že se ten chlapeček trošku bojí ptáků. Trošku hodně. Trošku víc než hodně. Ale tak jsme si říkali, dobře, a nějak jsme to tak vzali tak jako bokem, že to běží fajn. Měli jsme rodinu, říkali jsme si, hle, to je skvělý, to zapadne. No a najednou jsme zjistili, že a to jsme nevěděli do té doby, že ta rodina má obrovskou, tak velkou korelu, že má velkýho ptáka. Tak jsme trochu tak zalapali po dechu, ale nechtěli jsme to vzdát, říkali jsme si, to je výzva. A pak jsme zjistili, že chlapeček, že Joza je spíš fascinován ptáky, že byť před nima trošku zdrhá, tak ve výsledku se k ním neustále vrací a je to pro něj jako obrovský zážitek a šli jsme do toho, že jsme to zkoušeli. No to pak dopadlo celý trošičku jinak, ale vlastně jsou to jako výzvy, takže my opravdu tam hledáme příležitosti pro to, v čem se potkají, ale na druhou stranu i příležitost zažít něco, co třeba to dítě prostě nezažívá, že takže i ty naši rodiče říkají: "Hele, pojďme to zkusit, to je jako teď jako Joza o to stojí. Pojďme do toho." Takže vlastně je to nějaký vzájemné ladění a hledání i příležitostí, že se nesnažíme jako ty rodiče řeknou tohle ne a v tom jsme. Všichni jako do toho jdem s nějakou otevřenou hlavou a s nějakou v podstatě i lehkostí. To jsem se právě chtěla zeptat, jak vlastně probíhá to párování s tou pečující rodinou versus s tím hostitelem vlastně na základě jakých kritérií vy vlastně přiřazujete toho hostitele k té pečující rodině? A to je trochu alchymie. Je to setkání, kde vlastně zastupuje organizace rodinu, kterou několikrát měli příležitost vidět, poptat se na jejich představu, vidět dítě, ptát se na to, co si ta rodina představuje pro to svoje dítě a kde jsou lektoři, kteří připravovali hostitele a zase známe je, víme jejich představy, jejich možnosti. Oni během té přípravy třeba přijdou na svoje limity, že pro někoho jako se ukáže, že některý typ péče o to dítě by pro něj byl příliš těžký a nechce se do toho pouštět, nebo naopak zjistí, že to, čeho se na začátku báli, tak na konci už se toho vůbec neobávají.
Ale ve výsledku, kromě toho, že hledáme to, kde by to mohlo ladit, kde máme pocit, že by si ti lidé mohli rozumět a vycházet si navzájem vstříc, tak nakonec velmi důležitou roli hrajou praktické možnosti, na které narážíme. Ať už CPKP, které jezdí po celých středních Čechách, tak my v Praze, kde přece jenom některá místa jsou vzdálená a ta doprava je komplikovaná. Představy o tom, kdyby ten home sharing měl probíhat, jestli ve všední dny nebo o víkendu. Hostitelé jsou lidé, kteří mají svoje normální zaměstnání, takže home sharingu se věnují ve volném čase, po odpolednách nebo o víkendu, a některé rodiny by potřebovaly spíš všední dny, některé touží po tom víkendovém času. Takže je to nakonec hodně i o těch praktických parametrech, který je potřeba nějak potkat. A vy jste se ptala na ty kritéria. Oni jako my nemáme, že bychom si odškrtávali splněno, splněno, splněno. Takže jedna věc je ta technická a druhá věc je opravdu, my s těma zažíváme spoustu věcí, takže my jsme v kontaktu s těma dětma, s nima zažijeme nějaký procházky. Takže opravdu je to, že i my sami je poznáme, strávíme s nimi nějaký čas. A pak hledáme vlastně jako ten první způsob, komu řekneme prvnímu, že pro někoho máme. Nám to někdy přijde jako takový adopční proces, že voláme a říkáme, máme, chcete ho. A to spíš ladíme, kde čekáme, že by třeba mohla být nějaká obava. Pracujeme teďka i s tím, jsme se naučili vlastně už s našima prvníma hostitelama, že si třeba napíšou dopisy, někde jsme udělali to, že si i natočilo video, takže jsme si jako přiblížili ty prostředí, že se jako poslou si fotky. Je to různý, záleží na handicapu dítěte. Někde nám psali sami děti, ty, které jsou home sharingu a mají nějaký handicap, tak vlastně dali vzkaz svýmu potenciálnímu hostiteli. Takže pak vážíme tyhle a pak jsou první schůzky. My máme rozdělený na takovou seznamovací, že se opravdu seznámí, řekneme si dobrý, jdem dál, a pak už jim říkáme párovací, a to už jsou okamžiky, kdy třeba jako rodiče toho jsou jenom chvíli, pak nás nechají se projít, kdy jsme sami s hostitelema, my se jdem projít a tak dále, a vlastně pomalu se tak jako vzájemně osamostatňujeme a to dítě je nám asi největším průvodcem, vždycky to si nás tak jako hezky spacifikuje a my se snažíme vytvářet ty hranice, které jako vlastně potřebují obě ty strany. A, takže jako je to taková, ale navčas říká alchymie. Teď jsem to chtěla ale říct. Je, takže my nemáme, že bychom si odškrtli dobrý věk, dobrý pohyb, zdraví kolena, nevím, prostě takhle. Ale samozřejmě to věci, na které se ptáme. Ptáme se jako na spoustu věcí, na nějakou intimitu, která souvisí třeba s péčí a jestli to tím oběma stranám prostě bude vyhovovat a není to obava. A jestli jsme v tom úspěšní nebo nejsme. Asi myslím, že jsme strašně šikovní všichni. A občas se nepovede samozřejmě, ale těch příležitostí je dál. To, že se nepovede v danou chvíli, že to nevíde, tak je prostě tak říkám, OK, tohle nebylo dobrý, jdeme hledat jinou rodinu, jinou pečující nebo hostitelskou rodinu. A je to pro nás rozhodně výzva. Myslím si, že zajímavým momentem tam jsou i třeba sourozenci, protože to, co my vytváříme hodně, je prostor i proto, že ty rodiče, který mají jedno dítě se zdravotním postižením, získají čas pro sebe. To je, dovolím si říct, skoro až možná naše jako iluze. To samozřejmě by bylo hezký, ale oni třeba získávají čas pro to svý zdravý dítě, který vlastně neustále vlastně jako sice ve nějaký pozornosti, ale ne ve středu pozornosti, protože periferně tam pořád hledám to dítě s tím handicapem, kde je to vlastně k nezastavení, takže pořád je na druhý koleji, takže to je velký problém vlastně zdravých sourozenců, že vlastně často suplují v těch rodinách jednak nějakou sociální nebo fyzickou pomoc a jednak se prostě ta péče se na ně už potom nedostává, když máte handicapované jedno dítě, tak ten zájem potom samozřejmě. Určitě, ale vlastně ty zážitky, které máme z těch rodin, když se bavíme, protože ten zdravý sourozenec je i u některých těch schůzek, buď když chce být, nebo i my chceme, aby byl. Někdy v některých případech i jede do té domácnosti, aby viděl, kam ten jejich sourozenec jede. Někdy i by tam chtěli zůstat. Samozřejmě to je taky. Ale ten pohled těch dětí na tu situaci, oni to berou jako takovou samozřejmost, přestože to je tak, jak vy říkáte, ale oni říkají, ale to tak je, to je můj brácha, to je moje ségra, to není zátěž, jaká péče, já nepečuju, to je můj sourozenec a tak to prostě je, což nám samozřejmě všem mrazí v tu chvíli, protože to tak není prostě to v pořádku. Bohužel, ale to je téma na jinou diskuzi. Dámy, já děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky na rádiu Applaus. Držím vám palce, ať se home sharing rozšiřuje a rozšiřuje mezi pečující rodiny, ať máte hodně hostitelů a budu se těšit zase někdy příště. Děkujeme za pozvání. Příští pondělí si nezapomeňte opět naladit pořad Neziskovky na rádiu Applaus.
neziskovky.